Vítáme vás u mýtusu číslo 2. Takže ukaž na mě, jsem připravený na smrt. Na této zdemolované kolobce. Jsme zdemolovanou kolobku z toho kopce, který jste mohli vidět v prvním díle. Odemkni. Na kočárku. Ne tady. Takže, kočárku. Ne tady, tam bude až. Takže, z toho kopce se jdu poslat. Takže, a poběží za mnou, jo? Si to sjedu a podívej se na mě, ale. Jo, počkej. Sjedu a půjdu takhle z řepět. Ale tohle nemá brzu, takže už taky nepadne. Jedem! Jede. Jde rychle! První překažka byla škarpa. Přežil! Je tam ta velká škarpa, nevidíš? David má zranění! Co se ti stalo? Jak se hejbu do ruky. Pojď. Mýtus zbořen. Konec tohohle dílu. Nezabil se, ale přežil to. Čus!